u dalšího dílu Deskofobie, což je pořad o deskových hrách. Já jsem Jiník, zde mám Petra a Káču. Ahoj. Dneska se podíváme na pár novinek, ale zároveň si pojedeme jednu ohromnou novinku, která se zrovna dostala na český pult, a to je Descent. Vstupujeme do vašich obývacích pokojů, aby jsme vás seznámili s nějakými novinkami hrami, které aktuálně vychází a přichází na ten náš herní trh. A začneme pěkně plouživě, protože nás čeká Dead Panic. Taková zombárna. To je hodně velká zombárna. Hra, která vychází z formátu Castle Paniku, což je hra, kterou možná naši diváci znají a možná ji mají i doma. To je taková rodinná hra. Je to kooperativní, to znamená, že bude i kooperativní Dead Panic. A jedná se o to, že vy jako hráči se snažíte přežít v chatrči uprostřed herního plánu a ze všech stran na vás plouží ty zombíci a vy různě opravujete tu chatku, běháte ven, mlátíte je. A velký rozdíl mezi Castle Panic je v tom, že vy máte vlastní postavičku. Obecně je tam takových i jako víc vylepšení, snažili se ten formát toho Castle Paniku dostat trošičku někam dál a využít ho a zneužít ho k nové hře, která by vycházela právě z toho moderního žánru těch zombíků a zombiáren, protože to v dnešní době, co se budeme nalahávat, přece jenom frčí. A tak se autoři pustili právě do hry, která se jmenuje Dead Panic. A musíte tam hrát právě, jak Jiník řekl, za ty lidé, hrdiny, kteří se zamkli v nějaké chatě uprostřed lesa a bráníte se zombíkům. Je to až pro 6 hráčů. Ale pozor, od 13 let. Od 13 let výše, protože přece jenom je to už trošičku plný takovýho toho táhlýho masa. Nějakých hřezlých vnitřností a tak podobně. Takže přece jenom je to pro dospělejší hráče, i když já si myslím, že lesteré děti, pokud doma mastí nějakého Duma nebo Counter-Strike na počítači, tak nějaký Dead Panic už je nemůže rozházet. No ale my z těch zombárny půjdeme do fantasy. Dobře, jdeme do fantasy, nemám žádný problém. Si vzít své kovové bikiny nebo něco. Ladil. Ne, já tě ale vezmu do Descentu, kde držím v ruce druhé malé rozšíření a jmenuje se The Trollfans. V tomto rozšíření najdeš dvě nové postavy, další figurky pro vás zla. A taky pro vládce zla, taky tam něco, jo? Tam je zajímavost to, že on dostává i vlastní karty do svýho půlu, z kterých on vychází, tam máš různý žetony, nákazy nebo takovýho, to jsou takový breberky, já nevím to nazvat. Breberky já rád, to není problém. Jo, ale Ty s nima vlastně víc pracuješ a dáváš je různě na hráče, pak je využíváš se zpátky přes ty své karty, takže jim ubíráš třeba hody, víc je zraňuješ a děláš je mnohem víc citlivější na to dění v tom příběhu. Takže díky tomuhle rozšíření se země jako vládce zla může stát hmyzí pán. Ano. To je krásný, to si musím pořídit. Ale dej si pozor, protože zároveň s těma dvěma hrdinama přicházejí i dvě nové třídy. Jeden je pro ně samozřejmě a je to jeden je scout, který si dá pasti, různě s tím pracuje. A druhý je takový jakoby healer, zdravotník. Léčitel. Ano, zdravotník, ano. Kdy oni vlastně zase pracují se svými žetonami a dávají různě na herní plochu nebo na sebe, teda ten healer vlastně na hráče, aby je léčil, když ho někoho porazí, nebo je to takový víc provázaný a těch jakoby mechanik tam je mnohem víc, nehledě na to, že tam je nová kampaň, kterou můžete podstoupit, takže zase další příběh, nový herní díly, no. Nabito. Jo, ale tak u toho prvního rozšíření, tohle druhý, tam jsme říkali, že to nabitý není, takže teď si myslíš, jako, že přece jenom už tohle to je takový výživnější pro ty hráče. Mě hrozně překvapilo vlastně ta mechanika o tom, že víc se snažíš škodit za toho pána zlá, že ten baví docela, ale líbí se mi hlavně to, že tyto mechaniky jsou opravdu bohatý. No tak v tom případě já se docela těším, až si zahrajem do Trollfans a podíváme se v Descentu o kousek dále. Konec konců u Descentu dneska budeme mluvit ještě hodně, takže klidně se zatím můžeme podívat o kousíček vedle a koukneme se na Battlelore. Určitě, není problém. Tak, Battlelore. My jsme mluvili u Dead Panic o tom, že se nám hry vrací. Dead Panic je předělaný Castle Panic a Battlelore je předělaný Battlelore, přátelé. Tohle to je Second Edition. Ale od firmy Fantasy Flight Games. Původně totiž hra patřila Days of Wonder a ta prodala svá práva právě FFGčkám, který o tuhle tu hru velmi stály, jinak je to systém, kterému se říká Command and Colors
A je to věc, která je velmi známá, vychází spousta her, dokonce i u nějaký bezvýznamné firmy vyšla jedna GMT, nebo tak nějak se jmenuje. No původně to bylo od Avalon Hillu. To je důležitý říct, tak se samozřejmě dostala třeba i do GMTčka, tam zase má trošičku tu historickou atmosféru a tady jsme právě ve fantasy. Ve fantasy, ale pořád se jedná o to samé, což znamená Command and Colors, což znamená mám nějaké území, na kterém operují mé jednotky, tady je to teda fantasy, ale ten systém byl užitý i u klasických válečných her. Nebo 44 třeba. A mám karty, které mi přidělují rozkazy do těch jednotlivých území a potom to Colors. Proč tam to Colors? No to jsou ty praporky. On to dřív bylo, myslím, že rozdělený hlavně podle těch praporků, které měly svoji vlastní barvu a to se určovala ta třída těch zkušeností, těch jednotek. Tady máš prostě zelenáče, střední a veterány. A není to podle těch kostiček, na kterých jsou barvičky? Ne. Takže myslím, že to podle těch kostiček. Vidíš, moje deduce byla taková. Dobře, tak diváci to následně rozseknou, já si myslím, že je to podle kostiček, na které jsou barvy. A chtěl jsem navázat na to, že Battlelore už ty kostičky právě barvy nemají, takže už to není Command and Colors, ale to Command and kostičky normál. To, že ten systém se malinka to změnil. Tady se změnilo hodně víc, hlavně scénáře. Mm-hmm. Protože vlastně každý hráč si lízne kartu scénáře, tam má svůj půlku herní plochy, zároveň to musí připravit, má na tom i svý cíle, to znamená, že ví, co má dělat, zároveň to ví i ten protivník, protože tam má svý, a zároveň si připravuješ vlastní armádu, tu tomu to nasazuješ, je to opravdu bohatý. Tomhletom. No skoro 100 figurek, už mě trošičku bojí moje levačka, ještě že jí mám vytrénovanou. A je to opravdu našlapaná záležitost, já si hodně myslím, že tohle to bude bavit všechny lidi. Ostatně tenhle ten Battlelore zažil takovou tu chvilku, která byla stejná, jako když jsme minulé vysílání hovořili o Eldritch Horror. Tam jsme říkali, že když se plánoval Eldritch Horror, yeah, tak všichni říkali, yeah, další Arkham, k čemu? A proč? A proč? A když oznámili firma FFG, že budou dělat Battlelore druhou edici, tak si říkali, proč? Ty první je výborná hra, proč další edici Battlelore? Protože prostě přátelé, FFG to umí líp a umí vám to prodat, protože tahle ta hra opravdu podle prvních recenzí je ořád lepší než ten původní Battlelore a všichni si to moc chválí. Jestli je na tom něco pravdy, to bychom museli zjistit v recenzi, není to účelem novinek, nicméně věřte, že většina lidí si tuhle tu hru velmi, velmi chválí. Já to vezmu, že ty piješ opravdu chválu. Já myslím, že už mi jde pěna vodu. To ne. Ale víš co, druhou figurkárnu. Dobře. Jo, dobře. Samý figurky, Warhammer This Wars. No to je klasika, Warhammer, to musí být milion figurek, tak počkej, tak hele. 62 disků. To bude asi žetony nějaký. No já nevím, 3 kostičky. To je jasný. Nějaká jiná kostička, pak nějaký tokeny, počkej, tam nejsou figurky asi. A počkej, Warhammer a nemá figurky. Přátelé, trošičku si z vás utahujeme. Samozřejmě, že ve Warhammer Discourse od firmy FFG žádné figurky nenaleznete. Nicméně, to mě mrzí. Jiník se přesto přenese. Nicméně je to pořád klasická figurková wargame, akorát prostě nemáte figurky. Což zní možná nesmyslně, ale je to tak. Co je důležité říct je, že se jedná taky o reprint. Mm-hmm. Ale vůbec ne na škodu. Určitě. Je to totiž 14 let? 14 let od doby, co tady byl Discourse. To už je pořádný kus života. Mm-hmm. Nicméně firma FFG tu hru vzala, zreprintovala ji, uvedla ji do světa The Warhammer, což je slavná franšíza, možná ji znáte, vychází spousta knížek a dalších věcí. A figurek. No to hlavně, protože původně je to figurková hra od firmy Games Workshop. A tady se vracíme do tohoto světa právě ve hře, která je pořád takovouto wargameou, akorát že místo jednotek, který hýbete z disky. Takže když máte disk a na něm je třeba napsáno, že má pohyb 3, no, tak vy ho třikrát prostě otočíte a ten disk se někam dostane. Pokud přikrajete disk soupeře, tak jste prostě soupeře napadli. Hrajete normálně na klasickém velkým herním stole, kam si dáte nějaký žetony, třeba co se mi líbilo, terénu a podobně, tam můžete mít nějaký ruiny, které ovlivňují tu hru. A měří, tam to asi měříš. Přesně, úplně klasická wargame a prostě tohle takového klasického figurkového typu bez figurek, což zní bláznivě, ale vypadá to super. Já úplně vidím, jak ty čeští hospodář, jako takový ty hospodští chlapy, si to udělají se chtácku na pivu. No jistě, Gambrinu se budeš potáčet na... A Sviany utočí. Sviany. Přátelé, ano, můžete si vyrobit homemade verzi z pivních potácků, nicméně pokud byste rádi krásné ilustrace, můžete vzít za vděk hrou
Discourse od firmy FFG, která určitě vám prospěje o něco více. Je to hra pro až 4 hráče, ale pozor, primárně pro 2, aspoň já ji vnímám jako no, hru ale pro 2. Co je důležité, že už Fantasy Flight Games se polepšilo a přímo napsalo, že bude spousta rozšíření. Už se netajej. Už se netajej, máte to v pravidlech a že bude teda spousta rozšíření, ale že nejlíp uděláte, když si koupíte ty krabice hned 2. Že budete mít víc možností, víc jednotek, které můžete naverbovat, bohatší terény a tak podobně. Takže taková malinko se snaží na tu pilu tlačit, jako, ale já si myslím, že v tomhle případě by to za to mohlo stát, protože velký strategický možnosti, spousta jednotek, každá má speciální vlastnosti a prostě velká možnost na tomhle otevřeném herním stole spoustu věcí dělat. Musím polknout. Tak něčím schlaď, prosím tě. Dej mi něco, co mě uzemní, co mě utemuje, zašlápne, něco, něčím. To nic takového není. Ale já zase něco ukážu ze svýho koutku. A to mě možná schladí, uvidíme. Franz 40. Od firmy GMT Games. Hele, a Ferdinand Franz, ten byl dřív než ve 40. ne? Byl, no, ale taky to je totiž z období druhé světové války a jedná se o otevření vlastně západní fronty v roce 40. To znamená, že Němci útočí na Francii a Francie se snaží tomu zabránit. V této hře naleznete 2 scénáře. První, kdy Němci otevírají vlastně línii, útočí na Francouze, snaží se je vlastně donutit té kapitulaci. A druhý scénář je takový zajímavý v tom, že se jedná o historickou událost, kdy Britové, kteří se snažili pomoct těm Francouzům, utíkají vlastně přístaviště Dunkirk, aby odpluli zpátky domů. A Němci je docela tlačej a bylo tam velký nebezpečí, že tam bude veliký masakr. Nakonec tomu tak nedošlo, ale může se samozřejmě stát, že hráč, který hraje za německou stranu, to zvládne a stane se novodobým masovým vrahem. To si myslím, že jsem každého našeho diváka. ale takže jsou tam 2 scénáře. Jsou tam 2 scénáře. Mám ti říct, kolik je scénářů Battleloru, co? Herní doba je opravdu dlouhá, takže Battlelore hrajete za hodinku, tady to máte na večer, možná i kousek trošičku dál. No tadyhle vzadu píšou, že jeden den rovná se jedno kolo. Ano. Takže jeden den hraju jedno kolo, to je asi na dlouho ta hra. Ne, to znamená, že když odehrajete jedno kolo, tak v té hře, v reálu, jakoby odplyne celý den. Jo, takhle to máte sofistikovaný. Ale už je důležitý, že tohle to dělá Mark Simonič. To je... Mark Simonič? No. To je... Bomba, Reykjavík 72. Ne, co? Ne. Strasbourg 17. Ne. Jiný hry ještě. Jiný hry. Dělal. Normandy 44. A taky samozřejmě Ardeny 44. Dobře. Jo, je to tam docela velký rozdíl. A stejně jako vy máte rádi třeba FFGčka, protože to jsou pro vás vlajkový lodě. Máme. Jo, máš hodně figurek. Jo. Vlajkový lodě vlastně v tom světě herním, tak my, válečníci, máme rádi jména. A protože někdo řekne Mark Simonič, tak je to pro mě záruka, že ta hra bude opravdu kvalitní a bude jako stát za to si ji vyzkoušet, zahrát a mít ji doma. Když se jdeš půjčit film a koukneš na obal. Cože? David Hasselhoff. Do toho jdu. Samozřejmě. Jo? Je to úplně to samé. Simonič, musím to mít. Tak, je to přesně tenhle ten případ. Řekne se Simonič a to mám doma. Dobře, tak jo, tak mi pak poreferuješ, jak se ti to líbilo. Já jsem vždycky rád, když lidi vypráví nadšeně o svých oblíbených hrách, takže já jim přetrpím nějaké historické vložky a nějak se přesto překlenu. Dobře. My se ale budeme překlenovat někam jinam. My totiž jdeme na Descent. Na českém trhu se stále více a více objevují velké hráčské hry pro ty absolutní geeky a nadšence a fanoušky. Měli jsme Arkham Horror, což je nádherná, ohromná záležitost. Ale samozřejmě objevily se i další, například Hra o trůny, což je taky úžasná věc, takže v pořadu budeme i ji zmiňovat. Velká hra. Tak. A teď přichází od Blackfire, což je vlastně vydavatel těchto her, které původně jsou od firmy FFG, přichází Descent. Výpravy do temnot. Mm-hmm. To je dungeon crawling, procházení podzemí. Co to vlastně v podstatě znamená, nebo jak bychom to mohli divákům přiblížit? Chopte se toho někdo. Tak já si myslím, že asi nejvíc se přiblíží člověk tak, když to přirovná dračímu doupěti. Mm-hmm. Že vlastně máte svého hrdinu, tam procházíte vlastně dobrodružstvím, ať už na pláních nebo v jeskyních.
a zároveň si vylepšujete ho, kupujete předměty, vlastně žijete tak, a žijete si vlastně v tom světě s tím svým hrdinou. Takže tady je už zakomponovaný i rozvoj postavy, takže vlastně levelování. Scénářů, já jsem koukal do těch pravidel toho almanachu. 20 scénářů a některé kampaňové scénáře, takže to vylepšování postavy tady má velký význam. Takže se posouvat v rámci jednoho příběhu dál a dál. Jdete s tou svojí postavou, kterou si furt vylepšujete, takže paráda. A myslím, že člověk i bude chtít to vylepšovat a tím pádem bude chtít hrát tu kampaň. Že ty scénáře opravdu propojíš do té kampaně a užiješ si to plně. Oproti jiným hrám tady ještě poměrně taková zásadnější hra, která je Descentu druhé edice vlastní, a to je to, že vlastně ty strany jsou velmi vyrovnaný ve smyslu, že každý něco dělá, což znamená, hrdinové mají svůj úkol v daném dobrodružství a to samý platí i toho vládce zla, že něco musí dělat. A teďka otázka je, jak jste si užívali třeba hru za hrdiny anebo třeba za vládce zla, přišlo vám to třeba stejný, něco nudný? No, já jsem hrál většinou za vládce zla a užíval jsem si to už z toho důvodu, že jsem měl svůj vlastní cíl. Že jsem neseděl, nečekal jsem, co ty hrdinové udělají, ale že jsem jakoby v duchu si říkal, co ještě musím udělat, a do toho jsem vlastně si přidával ty hráče, takže mě to bavilo za vládce zla hodně. A co káčí, se hraje třeba za hrdiny, je tam hodně cítit, jakoby teďka musíme někam něco a prostě ten scénář splnit a podobně. Určitě, myslím si, že jedna chyba se může velmi vymstít, takže je potřeba opravdu společně plánovat jednotlivý kroky a jakmile uděláte chybu, tak vládce zla získá prostě výhodu a je to všechno ztraceno. No takhle to zní, že je to našlapaný atmosférou. Určitě. Krásné figurky, nádherný příšery, obrovský draci, nádhera. Grafika. Přesně tak, atmosféra z toho jenom sála. Já si grafiky vypíchnu jednu věc, která se mi neskutečně líbí, a to je to, že ty herní dílky, když si dáte prostě otočíte, tak je máte buď z jeskyně, anebo z toho venku. Mm-hmm. To je strašně hezky udělaný, že vlastně ten příběh žije na té herní ploše, a ne, že to není jenom prostě kostkyčkovaná. Že to není jenom, že procházíš pod zemí a že máš i ty venkovní lokace a tam máš převržený dostavník, jo, nebo nějaký pole. Zorený pole, no, to se hrozně líbí. Je to moc, moc hezky provedený a tam to určitě taky kvituje. Ale to už se dostáváme trošičku do dojmu, takže pojďme to posunout dál a celé to nějakým způsobem probereme, rozvrhneme a uvidíme, jak se nám to líbilo. Podíváme se, jak se to hraje. To rozhodně. Všichni hráči, hrající za hrdiny, si na začátku hry vyberou jednu z 8 postav rozdělených do 4 povolání. Ke své postavě si vezmou kartu dané postavy a příslušnou figurku. Každé povolání je rozděleno do 2 specializací. Karta hrdiny je oboustranná a na začátku hry by měla být položena tak, aby zobrazovala hrdinský čin. Vedle karty hrdiny si hráč položí karty z balíčku specializací, které mu umožňuje jeho úroveň v daném scénáři. O hrdinovi se některé základní informace dozvídáme z jeho karty. Je to například jeho rychlost, počet životů, množství únavy, obraná kostka, anebo další atributy jako třeba síla anebo vůle. Dále je tu popsána jeho schopnost, a je tu popsán i jeho hrdinský čin, který může provést jednou za scénu. Hlavní útočnou silou vládce zla jsou jeho příšery. Ty mají stejně jako hrdinové svoji figurku a také kartu, na které jsou sepsány informace o dané příšeře. Běžné nestvůry jsou v barvě slonovinové kosti a silnější lordi jsou v provedení červeném. Ve scénářích se setkáte ještě s horšími nestvůrami, a to jsou takzvaní velitelé. Jsou to služebníci vládce zla, každý z nich má svou kartu, na které jsou opět informace o daném veliteli a každý z nich má i svůj žeton, který používá pro svůj pohyb po mapě. Samotný vládce zla nemá žádnou kartu se speciální vlastností. Za to má při ruce celý balíček karet, díky kterým hrdinům dokáže dost znepříjemnit jejich misi. Ve hře naleznete ještě různé typy žetonů, pro vás nejdůležitější žetony znázorňující život anebo únavu.
Dalšími kartami ve hře jsou například karty hledání, karty různých předmětů, relikví, karty různých změněných stavů a nebo karty setkání. V krabici také naleznete kostky, pomocí kterých se řeší hlavně souboj. Hráči se mezi sebou dohodnou, jaký scénář z Almanachu dobrodružství budou hrát. Každý scénář se rozděluje na dvě střetnutí, z nichž každé má svou vlastní mapu a podmínky hry. Podle daného střetnutí hráči postaví mapu podle pokynů v Almanachu dobrodružství a před začátkem hry si přečtou i příběh, který je uvede do začátku scénáře. Na začátku tahu se hráči mezi sebou domluví, v jakém pořadí budou hrát. Poté, co jeden hráč odehraje svůj tah, může teprve hrát hráč další. Hráč může v herním kole provést až dvě akce. Nejčastěji to je například pohyb anebo souboj, ale může třeba hledat, odpočívat, otevírat nebo zavírat dveře, křísit ostatní hrdiny, anebo může provést svůj hrdinský čin. To, co vás určitě zajímá, je, jakým způsobem probíhá souboj. Hráč se podívá, jaké kostky do útoku může použít. V našem případě zubatá širočina dává do útoku jednu modrou a jednu červenou kostku. Elementál hází na obranu jednou černou. Hráč i vládce zla zároveň hodí svými kostkami. Počet srdíček dává dohromady sílu útoku. Ta je snížena o počet štítů, který padly na obrané kostce. Pokud na modré kostce padl křížek, útok se nepovedl. Na některých kostkách se nacházejí i čísla. Ty se používají při střeleckém útoku, abyste zjistili, jestli jste na příšeru vůbec dostřelili. Na kostkách naleznete také záblesky moci. Ty lze vyměnit za speciální efekty. Každá příšera má určitý počet životů, o které když přijde, tak umírá. Když o všechny své životy přijde hrdina, tak nezemře, ale pouze padne. V dalším kole se z toho pak může pokusit zpamatovat. Potom, co všichni hráči odehrají své tahy, přichází na řadu vládce zla. Ten si lízne vrchní kartu ze svého balíčku a kdykoliv má možnost zahrát jakýkoliv počet karet, pokud mu to samotné karty dovolují. Aktivuje také postupně všechny skupiny svých příšer a zároveň se snaží dosáhnout svých podmínek vítězství. Podmínky vítězství daného scénáře naleznete v Almanachu dobrodružství. Na koho tam útočíš? Na zombíka. Na zombíka, dobře. Mm-hmm. Týmem stal 2. No a dělám hrdinský čin. No, hrdinský čin. A ještě seknu do tohle goblina. Když jsem si nesel descent domů, viděl jsem jenom zásadní věc, že si to chci zahrát jak s lajky, tak i s profíky. První možnost byly profíci, kteří mě dali opravdu zabrat jako vládce zla a já jsem musel se soustředit na to, jak své karty budu hrát, co s těma potvorama budu dělat, jak jim uškodit, aby opravdu je to bolelo, protože ty profíci se umějí výborně dohodnout, umějí spolupracovat, umějí využívat své předměty, pamatujou si všechno, co vlastně v té hře je a není toho málo a to všechno oni umějí absorbovat a pak proti vám použít. Zatímco lajci jsou trošičku jiný těstíčko, který vy vlastně jako vládci zla musíte teprve dávat dokupy a musíte se soustředit na to, aby ty hráči neopomíjeli vlastní schopnosti, aby neopomíjeli někam třeba jít, dojít, blokovat a vy se stáváte takovým průvodcem té hry, než si na to vlastně zvyknou a pak se konečně do nich můžete pořádně opřít. Ale tohleto všechno vám dává neskutečně velkou možnost to hru vzít kamkoliv. Vy můžete vzít i mezi lidi, kteří ten descent nikdy životě neviděli a budou spolíhat na to, že vy jako vládce zla to zvládnete, protože vy tu hru znáte. Takže nemusíte přemýšlet nad tím, že nemáte herní skupinu. Přemýšlejte spíš nad tím, jak to těm svým lidem vlastně prodat, aby se si to zahráli a užili tak stejně dobře jako já se všema těma herníma skupinama. Kolik má tamhle ten splik? Pohyb 3.
Proto zahrajeme spěch. Největší výhoda Descentu je podle mého názoru v tom, že je několik způsobů, jak hru můžete hrát. Pokud si ji chcete nejdřív jenom naučit, můžete si z Almanachu dobrodružství vybrat jeden scénář, který si zahrajete, osvojíte si herní mechanismy a hru se naučíte. Pokud si chcete scénář trochu vylepšit, můžete si k němu přidat pokročilá pravidla, takzvané epické hraní, kde si ze třech úrovní vyberete jednu, která je vám blízká, vylepšíte si podle ní svoje hrdiny, vylepší se i vládce zla a hra je mnohem zajímavější. Pokud máte stálou skupinku hráčů a mnohem víc času, můžete se rozhodnout hrát takzvané tažení. V téhle hře se jmenuje Runa stínů, je to v podstatě kampaň, kde kromě úvodního scénáře zahrajete ještě 6 na sebe navazujících dobrodružství, doplněných o jednu mezihru a zakončený velkým finálem, ve kterém se rozhodne, jestli vyhrajou hrdinové anebo vládce zla. Hráči si sebou nebo hrdinové si sebou do dalších dobrodružství přenášejí i svoje zkušenosti a svoje předměty, což je další velký bonus. Vaše postava se krásně zlepšuje. Další výhodou je pro mě to, že tak, jak si Descent koupíte a donesete domů, je kompletně v češtině. Na kartách je opravdu velké množství textu a já jako angličtinář začátečník si hru v češtině mnohem víc užiju. Pochválila bych i herní provedení, kde se mi nejvíce líbí oboustranné mapové dílky, které jsou krásně ilustrované, a samozřejmě figurky příšer, které jsou epické. Jako jednu perličku bych vypíchla vlastnosti hrdinů. Hrdinové sice některé vlastnosti mají oproti jiným svým kolegům trochu zvýhodněné, ale co se mi líbí, je takzvaný hrdinský čin. Je to v podstatě vlastnost, kterou hrdina může provést jednou za scénu, ale tímto hrdinským činem může hru velmi razantně ovlivnit. Velmi se mi líbí i pojetí souboje. V téhle hře je vyřešen kostkami, na kterých je spousta symbolů, díky kterým můžete, pokud vám samozřejmě padnou, využívat i některých speciálních efektů, které můžou mít vaše postavy k dispozici. Obránce se zároveň i pomocí kostek brání. Souboj je rychlý a má úžasnou atmosféru právě díky těmto efektům. U hry jsem se opravdu bavila a to samé přeju i vám, takže enjoy Descent. A útočím na tadyhle ty dva. Mm-hmm. Takže nejdřív... Tak to je mazec. To nic. To nic, no. To je hrdinský čin. To byl... Vy jste dobrý hrdinové, ten za hrdinský čin, ty ho zabije nějakýho goblina. A zabijenýho. No ale goblina. No počkej, goblina. Si kejchnu taky mrtvej. Descent, výpravy do temnot. To je takový splněný vlhký sen všech hráčů Dračího doupěte, kteří se dostali už do věku, kdy nemůžou hrát Dračí doupě, ale přesto by se trošičku chtěli vrátit do toho věku dospívání, kdy chřestili ty kostky v temných zákoutích. A tohle to samozřejmě vám nikdy nedá úplně ten zážitek toho klasického RPGčka, který pořád bude trošičku jiný level oproti deskovým hrám, bude to trošičku jiný zážitek. Ale na druhou stranu je tohle to už tomu velmi blízko a dokáže vám to připomenout ty časy. A už jenom kvůli tomu to za to určitě stojí, pokud jste tímhletím byli poznamenaní. Další věc, která je na této hře výborná, je to, že i ten vládce zla konečně má co dělat. Má nějaký úkoly, má nějaký věci, které musí splnit pro to, aby vyhrál. Není to jenom o tom, že musí zabít ty hráče a ty hrdiny. A to je taky super, protože konečně je ta hra za vládce zla zajímavá a zábavná. Do té doby to bylo takový, že se jeden hráč musel vždycky obětovat, aby hrál za toho vládce zla a ostatní se mohli bavit. Tady konečně se baví všichni a to se mi strašně moc líbí. Pokud tomu přištěte kampaňový hraní, spoustu scénářů, perfektně provedený komponenty, máte před sebou prostě hru, která je 3Ačková, která je perfektně, která by vám neměla chybět ve sbírce. Na druhou stranu Blackfire neudržel zas tak pevnou ruku nad tím překladem. Bohužel jsou tam drobné chybičky a některé jsou o něco více zásadnější. Jenom na těch kartách jsme napočítali někde okolo 6-8 věcí, které jsou trošičku jiná, které se vytratily oproti originálu nebo dokonce jsou pozměněné. To samé i v těch pravidlech jsme našli nějaké drobné mušky. Není to něco velkého, není to až zas taková událost, jako když se překládal do češtiny Arkham Horror,
ale přece jenom, pokud si tuhle tu hru koupíte, věnujte pozornost i nějakým diskuzním fórum, například na deskožrout.cz nebo zatrolenéhry.cz a najděte si nějaké fakvo nebo takové ty seznamy těch opravených chyb, abyste hru hráli opravdu správně. Protože tahle ta hra by se měla hrát správně a když to uděláte, tak vám přinese ohromnou porci zábavy a já vám to moc přeju. Já se s váma loučím za celou Deskofovi, doufám, že se vám dnešní díl líbil a těším se zase příště. Ahoj. Čau. Ahoj. Ahoj. Do příštího dílu máte možnost vybrat si, kterou hru budeme recenzovat. Buď Taškalár, což je novinka od Vládi Chvátila, nebo Hra o trůny. Je to hra, kterou žádáte vždycky po každém dílu, aby jsme ji recenzovali. Je to jenom na vás. A kde to můžete rozhodnout? Na našich stránkách www.deskofobie.cz. Chcete se na to podívat? Vládce zla si svůj čaj podá sám. Já tam skočím. Když si domů nesete tu ohromnou krabici Descentu, ne, to je blbost.